Politická korektnost je jev, o kterém se mluví přibližně od konce 80. let, hlavně v americkém nebo angloamerickém prostředí, a definuje se poměrně obtížně. Když se podíváte na různá fóra nebo na blogy a noviny, tak každý tím označuje něco trochu jiného. Myslím, že poměrně rozumná a jednoduchá definice je něco, co nabízí výkladový slovník, který používá překladač Google. Tak přečtu. Snaha podle některých názorů již přehnaná vyhnout se výrazům a činnostem, které by mohly urazit anebo marginalizovat skupiny obyvatel, které mají být znevýhodněny či diskriminovány. Tak to je poměrně jednoduchá stručná definice, ale narážíme tam samozřejmě na spoustu problémů, že každý má jinou představu, co to znamená marginalizovaná nebo znevýhodněná skupina, každý má nějakou jinou představu o tom, vlastně co, čím někoho uráží, čím ho znepříjemňuje život, takže to jsou nějaké třecí plochy, které jsou v té definici obsaženy. Proč jsou vlastně pojmy, jakými druhé označujeme, tak důležité? To vychází z něčeho, co nazýváme jazykový obrat, což velmi zjednodušeně znamená obrat vědců, začátku filozofů, k jazyku, který mluvíme. To znamená, přestáváme vnímat jazyk jako něco neutrálního, jako něco, co nám zkrátka ten svět zprostředkuje, ale naopak jako něco, co ten svět formuje. My musíme uchopit svět skrze jazyk. A ten jazyk, to, jak mluvíme, má velký vliv na to, jak ten svět chápeme. Z toho také vychází nějaká představa o tom, že abychom změnili svět kolem nás, tak bychom v první řadě měli změnit jazyk, který mluvíme, protože ten má vždycky nějaké konotace, vždycky ty pojmy mají nějakou historii. A to, co označujeme jako politická korektnost, usiluje právě o změnu těchto pojmů a konotací. A čím se politická korektnost liší od obyčejné slušnosti? Tak politická korektnost, a to si musíme uvědomit, že bych na prvním místě, je to velmi důležité, je pojem, který většinou užívají kritikové politické korektnosti. Jen málo kdo o sobě říká, že chci být politicky korektní, a většina lidí kritizuje nějakou přehnanou politickou korektnost. Takže politická korektnost má nějaký negativní význam. Když řeknu, že se ke mně někdo choval korektně, tak to je velmi pozitivní, říkám, choval se ke mně velice slušně a podle pravidel. A když řeknu, že byl někdo politicky korektní, tak chci říct, že byl nějakým způsobem pokrytecký, nebo že ta jeho snaha byla přehnaná a v něčem špatná, že politická korektnost má tyhle negativní významy. Když říkám, že jsem byl korektní, že jsem dodržoval nějaká pravidla, nevím, neříkal jsem svojí babičce, že je babizna, tak to nikdo vlastně nespochybňuje, že to, že užívám určitý jazyk, je správné. Ale právě když řeknu někomu, že byl politicky korektní, užíval nějaká etnonyma, tak chci říct, že politicky vlastně zaujatý, to nějaký druh přetvářky nebo dokonce lži, ale opakuji, je to pojem, který užívají většinou kritikové korektnosti. Politická korektnost se právě většinou týká různých etnonym nebo znevýhodněných skupin v Americe. Právě je to určitý boj o užívání slov označujících etnické minority, jakože neříkám černochům nigger, ale Afro-American, to znamená odkazuju na nějaké historické trauma, na to, že ty původní afričtí obyvatelé byli násilím dovlečeni do Ameriky. A ten termín Afro-American zdůrazňuje vlastně tu historickou nespravedlnost. Stejně tak jako jsou snahy nepoužívat slovo Indian, protože proč by nějaké etnikum užívalo pojem, který se odvozuje od toho, že nějaký Portugalec zabloudil na moře, netrefil kontinent a začal obyvatelům říkat indiáni, a potom ti obyvatelé vlastně byli tou evropskou civilizací téměř vyhlazení. Takže ten termín indián má nějaké konotace, které jsou pro ty původní obyvatele velmi urážlivé, a proto je snaha vlastně něco změnit. A místo
Kdo s tím nesouhlasí, tak vlastně místo, aby vedl polemiku, může říct, že to je nějaká falešná politická korektnost. Přece ten termín označuje pořád stejnou věc. A ty lidé, kteří prosazují změnu toho názvu, říkají, kde pak ty názvy jako Indián nebo Nigger mají nějaké hluboké konotace spojené s minulostí Ameriky. Tak ty se zabýváš knihami. Existují nějaké příklady politické korektnosti také v literárních dílech? Určitě. Skoro bych řekl, že politická korektnost v literárních dílech je jeden z takových těch ukázkových případů toho, jak kritikové korektnosti kritizují korektnost. Když chci kritizovat korektnost, často užiju tenhle motiv, to znamená cenzury literárních děl. A samozřejmě to, jak se zacházelo s problematickými literárními díly, nám opravdu ukazuje, jak funguje a jak nefunguje politická korektnost. Asi bych uvedl ty známé příklady z angloamerického a frankofonního prostředí. Často se mluví o Twainově dobrodružství Huckleberryho Finna z konce 19. století, kde je velmi frekventovaně užívané slovo nigger, které je dnes chápané jako urážlivé. Co se tedy na přelomu 80. a 90. a 20. století stalo s touhle knihou tak hrozného a politicky korektního? Došlo vlastně k kritice toho, že děti mají ve škole číst knížku, ve které užívané výrazné slovo, které někoho uráží. Některé školy se proto rozhodly posunout tuto knížku v povinné četbě z prvního stupně na druhý stupeň, případně doplnit nějakým způsobem výklad specificky kvůli tomuto pojmu. A dokonce vyšla edice této knihy, kde slovo nigger bylo nahrazené slovem slave, což jsou samozřejmě opatření, o kterých můžeme nějakým způsobem diskutovat, ale velmi těžko můžeme považovat za cenzuru. Kdybyste šli do nějakého knihkupectví, není problém si koupit původní vydání této knihy. Ve školách se většinou pracuje s původním vydáním této knihy. Takže určitě je to nějaká diskuze, je to nějaká alternativa, ale velmi těžko můžeme mluvit o cenzuře. To samé platí pro známý Hergého komiks Tintinova dobrodružství, který je také uváděn právě jako příklad nějaké politicky korektní cenzury. To dílo je problematické z toho důvodu, že Hergé byl rexista, příznivec belgické fašistické strany ve 30. letech a v tom těch Tintinových dobrodružstvích se to nějakým způsobem odráží, zejména dobrodružství v Kongu je plné nějakých rasistických stereotypů. V době právě zvýšeného vědomí těchto stereotypů v literatuře se některá knihkupectví rozhodla přeřadit ten komiks z oddělení pro děti do oddělení pro dospělé. To vlastně poměrně problematické dílo. A samozřejmě to řešení toho problému je diskutabilní. Je správné přesouvat dílo někam, bránit dětem, aby se s tím setkávali. Ale těžko to opět lze považovat za nějaký druh cenzury. A je správné do knížek kvůli politické korektnosti zasahovat? Nemá jít v umění hlavně o krásu nebo svobodu sebevyjádření? Myslím, že proto charakteristické, že se politická korektnost týká většinou děl pro děti, která chápeme jako nějakým způsobem obzvláště zranitelná. Já nevím o nějaké knížce pro dospělé, která by byla měněna kvůli údajné nekorektnosti nebo něčemu takovému, ale u knížek pro děti se to stává běžně, do knížek pro děti se obecně zasahuje velmi často, a to ne pouze v souvislosti s politickou korektností, ale i z různých jiných důvodů. Příkladem jsou třeba po roce 89 se často měnily různé věci v knize Honzíkova cesta, kdy byly vyškrtány odkazy na různé komunistické reálie. Jiný známý případ zasahování do dětské literatury je třeba tato známá World Book, která vychází od 60. let. Vyšla, toto je i česká varianta, a často se právě přepisuje. Přepisovala se v 80. letech, přepisovala se v 90. letech. Docela zajímavé se podívat, jak ty změny vycházely. Máme ještě doma tu ještě nekorektní verzi, ve které maminka zaječice vaří, zatímco tatínek zajíc si váže kravatu a připravuje se k vyrazit do práce, tak v novější verzi vlastně vaří oba, aby bylo zjevné, že
Přece vařit může otec i matka, stejně jako otec i matka můžou chodit do práce. Tak na jiném místě jsou to právě stereotypy spojené s povoláním. Třeba zase v té staré verzi máme medvědici jako zdravotní sestru, ale jako lékaře, nebo paní Mrožovou, která pomáhá dentistovi, a nosorožec je doktor, takže zase potom nějaká stereotypizace rolí, která v 90. letech byla problematická, ale vlastně došlo překreslení těch obrázků. Jestli je to správné, nedokážu říct, ale zase jsou to případy, které se týkají zejména té literatury pro děti a mládež, která má nějakou často výchovnou funkci. Jsou to určitě změny, o kterých můžeme diskutovat, ale není to cenzura charakteristická pro politickou korektnost, je to něco, co se vlastně stává pořád. A kdy se o politické korektnosti začal mluvit v Čechách? O politické korektnosti se v Čechách začalo mluvit již na začátku 90. let. Objevuje se to zejména v rozhovorech s americkými umělci nebo s českými emigranty a mluví se zejména o americké politické korektnosti, která vlastně připadá z českého pohledu těm novinářům strašně divná, orwellovská, se nepochopitelná. Mluví se o tom, že to je nějaký americký výstřelek, ale že Češi jsou vůči tomuto imunní, protože mají za sebou nějakých 40 let totality a proto jsou schopni prohlédnout vlastně jakýkoliv druh cenzury. Takže tady tam myšlenka, že na Čechy tahle politická korektnost nefunguje. Dokonce Josef Škvorecký, známý český spisovatel, když mluví o tomto jevu, tak se ho snažil vlastně zesměšňovat. Zavedl třeba pojem sexuální hrašení, což je takový komický, směšný název nebo směšný překlad pro sexual harassment, to zvláště z dnešního pohledu se nám může zdát vlastně ho snad zesměšit, to téma je velmi urážlivá a problematická. Vážně se politická korektnost v českém kontextu objevuje až po roce 2000 s rozšířením internetu a lidé najednou získávají zkušenost s tím, jaké je to být regulovaným. Předtím, když vlastně byla možnost publikovat pouze tiskem, tak nikomu nepřišlo divné, že nějaký text prochází redakcí a že ne všechno je možné říct do novin, tak jak to říkáme třeba v kavárně nebo na fotbalovém hřišti. Ale když někdo se potom snažil psát třeba do diskuzí, tak se narážilo právě na nějaký problém. Je to nějaký veřejný projev, je to soukromý projev a spousta lidí se setkala opravdu s nějakou regulací, že někdo smazal nějaký příspěvek a často je právě tento zásah do diskuze chápaný jako nějaká přehnaná politická korektnost, přehnaná citlivost. Pokud jde o umění, tak se i tady objevilo několik případů, ale ačkoliv zase v různých diskuzích a blozích se mluví o tom, jak ta politická korektnost neustále nás nějakým způsobem utlačuje, tak se mi podařilo najít velmi málo příkladů, kdyby se v českém prostředí diskutovalo o umění jako něčem, co je ovlivňované negativně politickou korektností. Jako velký případ, asi nejznámější z českého prostředí, můžu uvést diskuze kolem Kocourka Mikeše. K těm došlo kolem roku 2010 a týkaly se problematické pasáže z tohoto románu pro děti původně z 30. let. Tak Mikeš Ševců z Hrusic ucítil pojednou, že mu byl hozen zezadu přes hlavu pytel. Chtěl se bránit, ale už bylo pozdě. S hrůzou pozoroval, že je v pytli někam odnášen a že se z toho pytle už sotva dostane ven. Potom cítil, že byl hozen do toho vozu na slámu a přikryt těžkými hadry. Vykřikl ještě zoufale: babičko, ale muž ji uhodil a pohrozil mu, že ho zastřelí, jestli ještě mukne. Milé děti, ti lidé byli cikáni. Jedná se vlastně o nejtemnější místo tohoto, jinak řekl bych, poměrně zábavného románu, kdy ten muž mlátí nebohého kocourka a hrozí, že ho zastřelí. Což je, řekl bych,
poměrně problematická pasáž a v roce 2010 se jedna menší romská organizace ozvala vlastně proti tomu, aby toto dílo bylo součástí povinné četby na základních školách a poslal dopis ministerstvu školství. Velmi rychle byl vlastně tenhle pokus skandalizovaný. Samotná organizace Roma Realia, která se skládala asi z poměrně malého počtu lidí, potom korigovala své požadavky, řekli, že vlastně zajímá spíš, aby se o této věci nějakým způsobem diskutovalo, aby byla zařazena do nějakého, aby ten román byl zařazen do nějakého kontextu českého rasismu v literatuře, který určitě je velký problém, ať už jde o postoje k Němcům, Židům nebo k Romům. Nicméně, a že nemělo jít to žádný druh cenzury, nicméně reakce v té době byla poměrně masivní. Můžu přečíst některé titulky, které jsem z této doby našel. Třeba Lidovky.cz psali: Romové chtějí zakázat Ladovy knihy. Blesk měl titulek: Romové tvrdí, že Lada byl rasista. Metro psalo: Romové chtějí zakázat Mikeše. Což jsou reakce, zase lidé, kteří kritizovali Mikeše, jsou označováni jako Romové, jako kdyby všichni Romové chtěli najednou vběhnout do knihovna, spálit všechny Ladovy knihy, nebo všichni Romové tvrdili, že Lada byl rasista, což se samozřejmě rozhodně nedělo, naopak většina romských organizací se o této snahy diskutovala. Myslím, že v tomhle případě něco charakteristického, že nějaká snaha o diskuzi, snaha o přehodnocení minulosti, jakkoliv s ním můžeme třeba nesouhlasit nebo s ním můžeme polemizovat, tak odpověď, právě ten odpor politické korektnosti byl tak silný, že se objevily titulky, které bych se nezdráhal označit za rasistické, velmi paušalizující a totálně nevhodné. Takže myslím, že tohle se pro tu diskuzi o politické korektnosti umění velmi, velmi příznačné, že něco, co má vyvolat diskuzi, končí vlastně obviněním z politické korektnosti. A když se tedy bavíme o politické korektnosti, mluvíme jen o citlivosti vůči etnickým menšinám? Určitě ne. Jedno z velkých témat je, jak už jsme viděli na té World Book, je citlivost k genderovým stereotypům. V českém prostředí tato debata probíhá dlouho, týká se například školních osnov, protože ministerstvo má na učebnice určité požadavky a ty jsou jedno z těch pravidel, vlastně snaha o genderovou vyváženost, o to snaha nepoužívat genderové stereotypy, nicméně stále se objevují a někteří lidé jsou k ním stále citlivější. Dobrým příkladem je diskuze z nedávné doby, která se týkala knížky Jiřího Žáčka, respektive básně Jiřího Žáčka, která se objevuje v čítankách, k čemu jsou holky na světě. Zní: k čemu jsou holky na světě, aby z nich byly maminky, aby se pěkně usmály na toho, kdo je malinký. Což je na první pohled neškodná roztomilá básnička, ale má vlastně silný stereotyp, k čemu jsou holky na světě, aby z nich byly maminky. Byly se námitky, že holky nejsou na světě pouze proto, aby z nich byly maminky, a stejně tak se přece o děti stará otec a stejně tak ženy se mohou zastávat třeba i nějaké zaměstnání občas. Obzvláště tento kontrast vyvstal ve vztahu k jiné básni, která často doplňuje tuto básin a jmenuje se Páni kluci. A zní: Páni kluci jsou tu k tomu, aby svět byl veselý. Vystartují ráno z domu, jako když je vystřelí. Nevydrží chvíli v klidu, píšou na zeď, kde co je, prozkoumají Antarktidu, promění se v ovoje. Takže tady je nějaký poměrně silný kontrast k tomu, že ženy mají být doma, rodit děti, kdežto ty kluci mají hnedka vystřelit ze dveří a dobývat ty kontinenty a zažívat nějaká obrovská dobrodružství. Což vyvolalo samozřejmě velké diskuze o tom, co má být a co nemá být v čítankách. Ovšem reakce právě některých u politické korektnosti, jako byl třeba Václav Klaus mladší v té době, který psal, že jde
o pokus o nastolí nějaké nové totality, zase ukazuje, že ta politická korektnost místo by vyvolala nějakou diskuzi o tom, jak funguje literatura, jak funguje umění, jak fungují stereotypy v umění a zda a jakým způsobem máme tento problém řešit, tak se ukázalo, že to slovo politická korektnost, ten pojem má sloužit k nějaké diskreditaci lidí, kteří usilují o otevření téhle debaty a usilují o nějakou proměnu. Je ještě něco, co si můžeme z těchto diskuzí o politické korektnosti odnést? Určitě. Myslím, že je důležité ne nálepkovat někoho jako politicky korektního a tvrdit, že jsme třeba politicky nekorektní, ale podívat se vlastně na to, o čem ta diskuze opravdu je, co je jejím základem, jakým způsobem, ať už s tím souhlasíme nebo nesouhlasíme, jakým způsobem vlastně na nás to umění působí a jak bychom vlastně chtěli, aby působilo, jakým způsobem tyto své názory můžeme prosazovat nebo jim naopak bránit, ale užívání toho pojmu politická korektnost pro diskreditaci je to, co myslím, tuhle debatu v zásadě zabíjí a měli bychom se mu vyhnout.